Já nechápu, co já jsem mám udělala, že vy do mě hned po ránu jdete bouzit. Ty se stydíš jako holka a takhle mladá vlíst klukovi do postele? Tak je to moje. Ty drž nebo ti napálím. Pojďte. Tak to zprav, Tomášku. Pak se přijď najíst. Ale říkáš, Janel. On umí, ale vidíš to, ona o něm říká, že bude nadal lidi, co umí. On umí, auto zpraví. Ona přišla kvůli tomu, že jsem ráno vynadala holce. Tak to bude petlo, dámy a pánové, tak teď sledujte akci. Darino, ty, odkud ty vyšlej ty věci? Já taky vysílám živě, taky mě posílej dárečky. Zdena, že kluk jí znásilnil, její dceru, že Martinek jí znásilnil. Co by si by chtěla říct? Holka je těhotná svým synem. Byla. Tak co? Prosím tě, nějaký pojištění. Tak v Lukasku se on neměla pojištěnce. Ale ona ani neví, co to je. Ty nemáš kartičku pojišťovací. Co to je? Aby jsem zdechla, to oni jsou zvířata, to nejsou lidi. Ani kartičku pojišťovací si tak na dýmnu a nevím, jestli občanku si měla. A ta tvoje maminka krasavice, co má tak vlasy do zrzava. To ona ti neschovává takový věci. Ne. Já nevím, co to je. Vy to máte, tak mi dokážte, jak to vypadá, ne? No a co ti řekla na Gindě? Tady je napsáno, že je v šestým těhotenství, já už nemůžu dejchat, já už se... No jaký šestý těhotenství? Co to znamená, no? No, že je v šestým týdnu. Uj, no. Takhle už ručičko ani na potra nepůjdeš. To už nejde, rozumíš? Ale šestým týdnu nejde, když to viděla tohleto. No. Do čtvrtého měsíce může jít ještě na potrat. Já nejdu na potrat. Ty si to chceš nechat? Dám to pryč, první dítě. A z jakého důvodu ty si chceš nechat to dítě? Je to první dítě, já ho nebudu dávat pryč. Nemůže čaj dát první dítě, protože nemusí být potom těhotná. Já ji do tohohle nenutím, ale kdyby porodila, dala ty by to třeba do kojeňáku. No, ale chcete mít děti, tak se starejte, ale. Máš postýlku? Máš kočárek? Nemáš. On nejde do práce. Já nemusím. Co já mám mít těhotná do práce pracovat? Však on má chodit do školy, on nemá být ještě táta, nebo normálně, já kdyby byla tvoje máma, dík. Takhle vezmu ten dolní red, vezmu nůh a tak ti to rozřežu. A nejste, no. Taky jste babička, můžete postýlku koupit a i vy pomoct, ne? Zvedni mi ten papír. Zvedni to. Martinku, jak ty si to teďka představuješ? Víš, jaká já jsem byla v nesnázích, když jsem tebe čekala, řekni Marcelo. Venku jsme spali, to ty ani nevíš, viď? A my asi taky budeme spát venku, stajíti. Ale my budeme. Ve škole, na lavici budeme. Já musím jít, já jdu do práce, ani nevím, kolik je hodin, on mě zase zjí, šerif. Jdu. Běžte do krámu, Ivo, doma není ani pečivo. Tady já jdu, žádu na druhou stranu. Tam je metro. Tam je Albert, tak jdeme do Albertu a pak půjdeme na metro. My jsme, už tenhle rok jsem cítila, že to bude všechno jinak. Už jsem věděla, protože jsem se rozešla s Frankisem. Martinek mi začal dělat problémy, nebo do něho švihá puberta, jak kdyby tam byl ďábel s bičem. Tak do něj švihá zevnitř, tak... A Martinek si udělá děcko z... No! Podravku, není podravka! Co to je podravka? To bude žrát tvoje žena, aby byla dobrá na těhotenství. No tenhle rok je báječnej. Pojďte, jdeme do krámu. Já, Martinku, co vy jste to provedli? Mámo, nebuď na f***ná. Však to bude dobrý, budeš babička. Já, Martinku, ty jsi ještě tak mladoučky. Ty vůbec nevíš, co tě čeká. Co tebe čeká? Umíš si představit, jak budete furt stávat kvůli malýmu? Tak nevíme, nám jestli to bude malý. A ty máš vyřešený peníze? Nebo jak to máte vyřešený? Tak půjdu, však ty si musíš jít na úřad vyřešit peníze. Tak půjdu, tak co na pracáku už mi volala Gáči, že si tam mám jít vyřešit papíry. Nemůžu napsat, že on musí podepsat jakože otcovství, ale že spolu nežijeme, aby jsem na malýho dostala peníze. Nebo na malou, já nevím, co to bude. To udělej. A když to máte takhle vyřešené, jenom vás chci připravit na to, že to dítě bude prostě takový jako rozjáchaný. Jak rozjáchaný? No tak bude divý. A jako jak divý? Jak se to řekne? Alenka v říši divý. Ty radši buďte chlomone. Rozjáchaný. Mé!
stane. Bude brečet, no to staneme. Čaj, co jsi tak drzá? Ty do mě pojedeš bomby. No tak do mojí mámy nejeď. Já nejedu do tvý mámy, no. Ty co si dovolíš před svojí mamou, ty na mě? A jak jsme doma sami, tak mi líbeš nohy. Co? Teď děláš frajera před mamou? Neumíš se chovat. Já se neumím chovat? Jo. Chceš vidět, že půjdu pryč a nebo ani u tebe doma? Jeden. Hej, hej, co mám uvařit? Tak máš koupit tu Podravku, ne? To je, že já jednu vám řeknu, jsem zklamaná, jasný, to je jedna věc, to je teprve jedna věc, druhá věc, že můj chlapeček už nevystuduje, že z něho nebude doktor, že nebude tady ten frajer, co já jsem chtěla, aby byl. Teď prostě mi nezbývá nic, než to zkousnout, protože oni budou mít děti a já se o něj budu starat. Nazdar. No, já jsem ráda, že můžu dělat revizorku, protože mám práci, že se můžu odreagovat trošku od těch jejich dětí. Jak viděli jste, ne? Těhotná v 16 letech, nebo kolik je. Paní, jízdenku máte? Ne, tak to je hezký. Teď zrovna točím, pak si vás odchytím. To jsem to chtěla. No, jsou v p***i, a Iveta bude ještě vys***t, to ji ještě nezná, takže ji přepne. Zůstali, stůjte! Ale já věřím, že to zvládne Iveta, ona zase, ona si jako poradí s takovýma věcí. Tak tam zastaví, jsi tady. Pamětej. No už domů, tak kam musím ještě rychle na to? Byla si v kávně. Byla, já musím ještě tady skočit s holkou. Jo, no tak běžte. Hej, počkej, potřem Ivo, Ivo, potřem. Jízdenky. No jízdenky. Že tady jsou kamery, já nepřijdu po práci. Jízdenky, posadku. Prostě jako zase nekoupila lístky, jo? Tak já jsem asi věděla, ne, že tady seš, tak asi nechci budu kupovat jízdenku, když ty tady děláš. To mě nezajímá, to jako, to nejde takhle, kde si to viděla, to není... Do školky nechodíš, čaje, to je práce. Tak já jsem myslel, že je tu jízdenku, nebo tím naspak, tak to aspoň děli, že něco vytahuješ, občanku, ty vytáhni občanku. No, na. Občanku, ale jemu musím srdca pokutu, on je nezlyšilej. Ty tak jako, že vytahuje z kapsy, dělej. Ne, já mu musím dát pokutu, já mu dám 300 jenom. Má, může to mít za plnou cenu, 15, dám mu za 300. A žijde. Ty to nezaplatíš. Dej sem to, ty, ne. No nedám, ne. Máš kupovat jízdenky. Ale ona je stará, ona je strašná, mamu, ne. Svoji seglu nechá potopit, víš, že je v dluzích. Svýho synovce nechá do dalších dluhů, protože my to nezaplatíme, on my to necháme, my to chceme nechat zrůst, aby jsme se pak trhali za vlasy. Že ano? To je taková s***. Občanku, tady máš. Pokud to tomu dej do kabelky, když to zaplatí na poštu. Koupila si to kuře, tak? Musím takhle, to je rodina, nerodina, to nejde takhle, rozumíš, já se nechápuji, tady jsou kamery. A já, když pořadatel dělal zábavy, mě dal za to, za pult, protože věděli, že já jim řeknu, zadarmo ne, všichni se chodí zadarmo na zábavy, vstupy zadarmo. Nedala jsem jim, ne, já jsem svině, co je? Můžeme přestoupit zadarmo na Palmovku? Až pojede metr, tak skoč, idiote. Ty jsi taková... Běž pěšky, plus ťochu. Paní, máte občanku u sebe. Já jsem zapomněla jí zkasírovat, svíní. Od rána jsem nejedla. Mamo, no. Ona mi nedala 300. Dala mi 1500. Odkuď? Čo? Aj děcko, aj pokuta. Budeš makat, chlapečku. Makat. Aby si nešla uklízet. No, já půjdu uklízet, ti těhotná. Já jsem moc ráda. Já fakt jsem ráda, že ona má takovou práci. Ona nemůže ale takhle sek, že dělá takovou dělá schválit, že řekne, že má pokutu, že dá 300 korun. Ano, mají mu napálit 1500, vím ho tam, rozumím. No, co mluvíte? Já jsem nemáš dětina, já jsem musím nechat. To prostě nejde, zvolňa je s***.
s***ně, já umím být s***ně. Co přeješ, babičko, aby to bylo? Tak mě se ptáš. Tady se zeptej maminky. Tak co starý ženy. A ještě nic, tak až ve čtvrtý měsíci se to dozvíme, ne? No kolik let jim seš? Co to prvé, kolik to je to? 6 týdnů? 6 týdnů, je. A už máš chutě nějaký. Co je, Simonko? Chutě. Jo. Nikolo, naberu ti. Co jste vařila? Kuřecí polívku. To já nejím, pojďme do kávce, mám na to chuť. Tak vy máte hodně. Co to řekla? Počkej, co jsi to řekla? Mám chuť na kávcečku. No, tak ty teďka budeš princezna, ty vidíš, že není ani koruna a ty chceš na širu do kávce, tak kde on ti koupí kávce, ty máš peníze? Co když potratím jako teď z toho, já mám... No tak budeš jíst pálivý kuře, smažený kuře budeš jíst. Tady si dej polívku, šakrála. Tady si dej polívku, na žalude tamhle. To máš dobrý na mlíko. Nechci polivku, pojď stát, já jdu do KFCčka, ty vole. A odkud máš peníze, za jako na KFC? Nechávaj věci. Já vidím to, oni vidím, že... Oni z Barcelona, dej si to, nebo voda Franka chtěla do kajce, tak... No, nechutná i polivka, ochutnej. Nechutná, normální polivka. No, jsem dělala ty... přeprážený nudle. Ale... Za prašku. Vy kde zvance čaj? Daj si bárek. Ne. Pej, jak to jsem chrejla, hoří polívku, čaře. Jo, co jsi tam dala, magi? Ty polívka. Zeleninka tady je pórek. Normální polívka, co děláš? Jo, co normální. A běž do KFC, jak oni šli, co si nejdeš se synovcem? Budeš si dát kuřátko, to ti jde. Kde jsi byla? V práci, ne? Čaje, pokud tu mi dala teď mluv. No a ona není normální, tak ona jde do metra, čaje nekoupí si jízdenku a víš, že tam dělám. Kamery, tak musíš jí dát pokutu, ne? Kdo ti dala k pokutu? Řekla, že 300 mi chce na to si z toho vyřídím. Tak je to dej zpátky. Ara, čaje, 300 si řekla. Tak já se jeděla, že bude na 300. 300 si řekla, že mi dá poloviční cenu a klukovi 15 cent dala k pokutu, hej. Klukovi? Tak jí se tak dělala. Zkusíš na mě, až neuvidíš něco dát. No, a když spěcháš? Nebo ty jsi jezdila úplně přirozenou cestou metrem. Z Palmovky na Černý Mosi vždycky jezdila na Černý. Co je, tak ty budeš teď dělat pokojíček nebo se schání být, co? Jak ty pokojíček, já jim budu dělat pokojskou, to ty nevíš? A kam je dáš? No tak malýho bytu, hej. Čak až máš to zjistit, že ona ještě tě odná, ale tady bude s malým dítětem. Už minule tady byl, řekla jsem, že byli na návštěvě. Ale však ti všechno strhnou, když uslyší majitel, že ona tady je. Strhnou, oni mi zvýšej nájem, Lenko, oni mi zvýšej nájem. A ona si tady prodičíruje v kalhotkách. Ale ona to ví, my jsme jí to řekli, že když bude těhotná, tak tady být nemůžou. A její maminka co? Její maminka? Ona si je v klidu, ne? Chceš vidět, co jí máma? Přišla sem, dík, šum, dík. Takhle přišla. Ivetko, ahoj. Přišla, dík. Nemáš cigaretu? Dala jsem. Víš, že mě nevadí dát cigaretu. To je poslední věc, kterou já bych jako vyčetla. No a ne? Máš cigaretu. Může u tebe holka bejt, ne? Takhle jak to slyšíš, může u tebe holka bejt. A já ti vařím, ne? Vařím. A já ona, ty jsi řekla, dobře, řekni. Kráju, jak tohle to můj normálně, jsem si ruku sekl. Tak jenom jsem přiběla, tak jsem se vytaštila. Takovou ránu se. Dobře i tak, hej, dobře i tak. Hej,
Tak s ní. Kam tady nejseš u sebe doma, že ty budeš rozkazovat, kde bude tvoje dcera. Měla chci zjít a když umí roztahovat. Ale co o to? Ona rozjela peníze. Jak jako peníze? Jestli bych jako během toho, co ona tady bude, že ona nebude mít žádný... jak se to řekne? Že nebude mít nic jako... Tak, že by ona měla mít nárok aspoň na tisícovku měsíčně. Mě to něco takového neřekla. Protože jí není 18, tak jakože já bych jí měla platit alimenty, něco takového v tady tom smyslu. Ty jí a ne ona jí. Tak já jsem její chlap, ne? To ty nevíš, já jsem její bývalej manžel. Ale co je, byla si ona zažádána na tom kojení? Každý měsíc 1000 korun dostane. Když řekne, že kojí, že bude kojit, tak nám nikdo. Ona bude kojit. Jo? Ona možná ani neporodí, čaj. Ale ty výbavička, kočárek, tohle, však to není jen tak, v dnešní době stojí kočárky 30 000, čo je? Co budeš dělat? Já se starám. Já myslím taky, myslím si, že bude hodit do práce, její syn. Ale co, ale vem si, že to dítě musí fuk přebalovat, tohle vodíčka, pozvrací se. Nepřijel už to. Ne, to není on. Čekám na gáč, až mi přinese balík, nebo už jsem koupila do pačky. Jo, no, jaký? Takový... Červený, tak červený může, ne, nosit kluk nebo holka, že jsem koupila barvičku. Tak to jsem neviděl, abych jako koupil. Univerzál, univerzální musíš, ne, bílá, bežová. Počkej, však Cristiano Ronaldo, ne, jak nosí červený dresy, proč by nemohl kluk nosit červenou? Čer. To je odvod, jaký dobí černý, věci má nosit, jak kdyby šla potrat. Dítě. Dítě. Co ona z něho udělá, tvýho kusela? Oni jsou úplně tak jako, že ty staromodní cigáni. Musím umýt hlavu. Víš. Zase si mi dala do p***ně šampon! Milion šamponu tam má, hej! Ale ten jeden jsem ti řekla, že jsem měla spálený vlasy, Marcelo! Kvůli vám jsem si nechala udělat blondiací vlasy, teď jsem zase dala hnědou barvu. Já potřebuji svůj šampon, kde je můj šampon, Marcelo? No, nevím, kde je váš šampon? To ty vylejváš takhle šampon, nikdy, na to mi barvem takhle vylejváš šampon. To je jedno, za p***il. Víš se, zavří do pokoje ty. Vem si prášek. Kde je ten šampon? Já jim mám. Kde je šampon? No, každý máš milion šampon, dík. Jaký šampon? Ten růžovej, takovej velkej balenej. No nevím, neviděla jsem žádný růžový šampon. Tady je, dobrý. To je on, Lukáš, jo. To je ten z tety, jo. No. A však je dobrý, když regeneruje šedivý vlasy. No dobrá. Dobrý, dobrý. Ona pustí šampon. To je ten šampon. Regeneruje vlasy. Její vlasy. Ty chlupy na hlavě. Co zvařila? To nic. Ona vařila. Schválně tam teďka stůjte, uvidíte, jak mě budou pomlouvat. Já nebudu poslouchat, já si jdu umyj hlavu. Já jsem na to zvykla. To je to soubor, si jejich, co? Ona se neumí postarat, rozumí? Ona mu neumí říct klukovi svýmu synovi. A jde do práce. Hej, kluk takovou špínu přinést do baráku, hej, já bych ho... Ne, na moje nervy by to nebylo. A tak vypíchla voda. Ještě ona jaká, ona je. Jí nechutná polívka, ale jí maminko jí co vaří. Co to jí máma jí co vaří? Přesný dávku jí nechce do postele najest. Ona je hluba. No, neteče teplá voda, já nevím, co jste dělali. No, jak to, že neteče teplá voda, já jsem teď přišel z práce, jako za ceny vykoupuji. Tak poděkuj tam moji. Zlačte, nebo ona si dává vany, ona je těhotná, ne? To ty nevíš? Už vany si dává. Tak. Už ti přijdou. Běž vytáhnout prádlo. Budeš tady sedět s Lenkou do rána. Ne? Já mám jít vytáhnout prádlo, ne? Málo jsem si záhra udělala s mámou, když jsem šla koupat. Duď člověku puti mámu a víš, jaká je moje máma. Přečeněla. Říkám, vstaň, mamo, vstaň! Ne a ne. Bolej záda. Říkám, tak jak jsem jim bezba, tak mi přípí záda. Musel jsem to tady vydali, byli bez záje. Co to je tam? To je asi plíseň.
Tohle to nedám. Fuj, ale tak to je katastrofa tady tohle, jak oni se můžou přihlásit do televize, když vědí, že přijde k ním domů televize, tak si uklidím, však tohle to je katastrofa. Výměna manželek, no hned bych řekla. Chudé, bordel, smrát prostě. Nic neslyším, dej to trošku na hlas. Co bude zajímavější? Nepřihlásíme se? 100 tisíc, to je bomba. No, jo, Nikolo, nebo aby mi tady chodili, ne? Cizí, že cizá ženská by mi tady chodila. Slušen, aspoň budeme mít na postýlku. Dopředu na kočárek, plínky, 100 tisíc, to jen tak nevyhrabeme. Ještě mi tady sundá závěs a bude si to tady vyměňovat, jak bude chtít. No a co, a proč by nemohla jako? A co, tak to už když je tady, tak to už je potom jejich byt, ne? Mama, a kdo tě bude koupat? Děti vyhojit základní hygienický nádherný. Kdo voda? To je ruský voda mě vykoupat. Oni nevědí, co to je mejci ruce po záležitosti. Já bych se to vykoupat. Se hádaj. Já bych do toho nešla absolutně. Ani od vás to nenapadne někomu psát. To už vám říkám předem, jestli tady bude někdy televize. Nezhobo! Neslyším. No ale ty děti jsou krásné. Parchatý rozmazlení. Já s váma se nemůžu koukat na televizi, já si to dopustím k sobě do pokoje. Pojď, jdeme si lehnout. No tak ty chodte kolem televizi, ty vole, nic nevidím. Matkinku! Haló? Zapni mi tam ten, co by to stříslo. To první, co tam to mám. To první, jo. Jo. No. Aby si tam. No, dobrý večer. Gáborová. Já bych se chtěla přihlásit s mojí dcerou do manželky, do výměny. Jo. Rozumím. Děkuju. Martinku, ty jsi mi zase snědl z plibiňácky, jo? Slyšíš? Co? Ty jsi mi zase snědl z plibiňácky, jo? A to, asi tady Nikola. Ukaž, sednu si trošku, pusťte mě sednout. A to jsem cítila, že jsi těhotná, jo, Nikolo? Jo. No co, dobrý? To bolí mě záda. Musíš cvičit. Až ho budeš dávat spát, počkej, ti ukážu. Až se ti narodí, až ho budeš dávat spát, tak to ho vemeš a musíš ho dávat naštít. Tak. A jaká to tak? To je nějaká jako pověra, jo, babi? No ne, protože když ti spadne, tak se to naučí, víš, to učili na vojně. Bude jako větší sílu mít. Vypadá, večer půjdeš. Babi, proč ti se dobře ti bolet nohy zase? No už nebolej. No. Už jste tak dávala Ivetu nebo Marcelu? Co? Tak jste dávala taky na skříň? Já jsem Ivetu stříkala do špajsky. Pod mě, a já jsem dělal ty plynový, víš, pustila ten plyn, zamkla jsem jí do komory a pustila jsem tam ten plyn. Já se dusila, já si tam pak ale zvykla. No, a Marcele jsem zase do zadečku stříkal, když jsem jí přemalovala mrkev. Musí ti to tam stříčit a loktem to tam musí, tak? A on bude brečet hrozně, ale furt loktem to tam stříkáš ty mrkve, furt tak. No. Pak se vykaká, jo, to dítě. No voda bude mít pak zdravý prdíky, víš? Pak přijď za mnou, až se to narodí, já ti ukážu, jdu si lehnout. Martinku, a pak skoč do krámu by pro ty pibiňáky. Zase. Jo. Co to mají týrovat ty děti? To je katastrofa. Mrkev to zatku.
co, tato, jak se máš? No, tak blbě. To co? Špatně mi je furt. Špatně to z čeho? Co ještě máte ten covid? Vy jste ho měla, ne? No, měla jsem covid a dostala jsem do toho zápal plic. A ona furt říká, že jde. No. Prosím tě, tak ona to neví, že ona je doktorka, moje máma. Moje máma je doktorka, ona má ty ušní, ty víš, takhle se po... Ona místo k tomu, aby šla do doktorovi, tak jde sem do pokoje, dík, zavře se a tak dělá. Co jí nevím? A poslouchej, dík. No? Mám zápal plic. Jo. Já to poznám. Ale však byste měla astma, ne? Měla... Ne, astma. Já jsem dostala zápal plic a ona mi řekla, že ne. No. Mamo, a doktor ti praždá ty inhalátory, na co myslíš? Ty si myslíš, že zápal plice léčí? Ona dostala inhalátory a cpe to mě. Ona má astma. A ty si dejchal. Ona je hrozně tlustá a co ona nemůže dejchat. Já v tom věku jsem tady, já nikdy neměla takový břicho. V tom věku. To jsou krásavice, podívejte se na vás. To já jsem vás vědla, tak musela kabáty na té mečky. O, kabáty, tak ty jsi byla jak Hitler. Tak jak jeho vojáci, tak si chodíme. A to on se špatně oblíkal. Možná to byl zlej člověk, to jo. A to. Ale vy, to je váš idol. Ale no, to si trénala ty. Já smějte se mi, no, smějte se mi. Ona má ráda Hitlera. Idol! Vypij tu svíčku, pěkně mi z toho vodí hlava. To hezky vodí. Ej, se pak špatně dejchá. Máte si začít i to dejchat, inhalátor. No ještě horší, že jsem dělala. Tak to musí zakrýt, ne? Už ne. A už je to tady. Tady se chvíli řekne, ať ji zapálím, nevím. Holka, máš to těžký, máš to těžký. Zapál tu svíčku. Máš to těžký. Joj. Je to hrozný, ty p***ek. Jsou sami starosti s mojí mámou. No, to s kým tam je ten zomášek? Kdo to je? S kým tam je? No, pojď se podívat, kdo to je. To se zase s ním, hej, dík. Nevěřím. To je nějaký čest, ne? Ale kdo to je? To mi nejde do mé hlava, mi to nebereš. On je a ten má samý takovýhle starý kamera, ale s ním se baví ne. Tomášku, okamžitě domů pojď. Tomáši, pojď s tím pánem dovnitř. Tak to je přehraný. To bude nějaký, on bude nějaký uchylák na starý lidi. To jsem to chtěla říct, pedofil. No už je tady, mamo, zavřím ty okna. Ech, je otevřený. Tomášku. Kde jsi byl? Kdo to je ten pán? To je můj kamarád. A kde je? Proč jsi přišel? Boris, kom já, Sitzmal. Jaký Sitzmal? Tak to je Němec, nebo co? Ne, tak to je Boris. Mamo, ty znáš, ty jeho znáš vodka. No, ahoj. Nebo má mozecky písničky. Hezky zpíváš, joj. A říkám, to proč nepřišel? Mamo, tak to není ten zpěvák. Není, víc, já jsem si to vykladal. Hele, jedna věc. Já nic mámě nebudu říkat. Proč se bavíš takhle se staršíma? Kluček, tobě je 17 roku, proč ty se bavíš takhle se staršíma? Protože je hodný. Viděla jsem ti, jak tam máš telefon. Novej. Tady, když jdu do pokoje po tobě uklíze bordel, tak tam vidím drahý značkový věci. To se jen tak nevidí, jen tak, takhle drahý. Dík telefon. Kde na to bereš peníze? A proč mi lezeš do pokoje? To bys si taky měl uklízet ten smradlavý pokoj. Myslíš, že to tvoje máma nevidí? Kde jsi byl? Já jim mamo, tak kdo to je? Kde jsi byl? Tam, Petě. Venku. Venku. Furt si neodpověděl mámě, kdo to je. To je Boris, to je můj kamarád a Němec. Cože? Viděla jsi v pokoji, jaký má drahý věci, dík. Na. No, co já s tím, jako, kde... Na, víš. Jako, na to jsem se tě taky potřebovala zeptat, jako... Co to má znamenat? Proč ti chodíš domů furt s tolika peněz matáškama? Kde jsi na to vzal?
Boris mi pomáhá. Boris ti pomáhá, tak ty víš, že doma není ani koruna a nedáš peníze na stůl, když ti dává peníze? No to je tady, tak udělej něco. Tak to je konina potom, čaje. Konina tvoje. Jo. Tak bude moje. Tomášku, ty s ním spíš? Jo. Jsem ještě neměl nic, ani s holkou, ani s klukem. Nechci. Ale mám hezký lekýny nový. Pěkný. To ne, bomba. Krásný. To už dám kávu, ne? Jo. Vypěj se toho starého, jestli něco nechce. Jak mluví? Německy. Vypěj si to kávu. Dostane té. Jo. Jo. Echt gold. Máte gold. Jukáš, přistejný, Juká. Eha. Kávu. Čaj. No tak nevíte, že Marcela lidi, ona miluje to stejně jako já. Jako ty? A to jsou koniny. Ale ona tu koninu ukradne jemu, svýmu vlastnímu synovi. Ukradne mu štěstí. To je matka. Běží pomoc tím kafem a nečum tady. A vem mi Borisa. Boris, kam? Je to hrozný. Přehnaný. Já ti říkám, že on s ním spí. Tak si píš, tak co jsi slepá? Vyjde. To je jasný. Jako vidle. Tak co ty mu kupoval takový věci? A darmo. Ještě šumbaký mě. To já mám šikovního kouka, viděla jsi? Donese náš najde na ulici koninu, donese mámě domů. To je co? Ne, jak ten tvůj děti si dělá do práce, nechodí. To tím ještě bylo, to tím ještě vychvaluje. Ještě se vychvaluje. No tady. Tady. Tak. Je dámke, šudy. Ježiši, díky vodík. Takovýho chudáka ty děláš z něho. Ty s***ně jedna. Udělej kávu. A mlíčko, mlíčko. Tak kde jste byli? Já jsem si šla lehnout, bolí mě to, hlava. Jo, hlava tě bolí. Díkni, kolko. Jsem dostala. Ty si co dala svojí tchudí? Nebo ty jsi co? Sehnal si nějaký kšeft nebo něco v more? On tak kšeft. No, to máš jak donesu domů koninu. Dneska uvaří, ještě ho pošlu do krámu. No to by ne. Děláš kávu? A vidla je mě. A hej, zapamatuj si. Tohleto je ze železa. Jenom jednou řekneš, ne? Tak takovou dobu, že cítneš. Se mnou nemůže dělat. Němec. No. Kdo to zvoní? Aj, tady je normálně den otevřených dveří! Aj, mámo, furt křičí jenom tady! Jenom ne. Hej, ty se už taky odnauč. Mě bádí hluk, bádí! A běž domů ke svojí mámě, ty! Bádí mi to furt jenom křik! Jez vitaminky, jez, zračuj! Dej si vitaminky, ty z... Oj, to je tak drzá holka, jej tak... Co tolik zvoníte? Feta, ich liebe dich. Come back to me. Thank you. Wie du die S***e. Was? Mamsi. Marcello! Hello. Do you smoke? Ja? Komm. Oh. Komm. Das ist lecker. Komm. Psal doktor v papíře, že jsi infekční. Ale na co bych já byla infekční? No máš tak něco proto ti dal léky, ne? Něco máš v pipině, tady to piche. Že máš vaginální myklo. No to nejde. Ale
Lenko, to je z polivku, a běží to mě. Tak, mám zdost? Jo. Ludko, dík. Ludko. Roma boy, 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 Roma boy,